V běhu na lyžích dvakrát reprezentovala Českou republiku na zimní olympiádě, je opakovanou mistryní České republiky ve skialpinismu a trenérkou České olympijské skialpinistické reprezentace. V roce 2021 stanula na vrcholu pákistánské 8000ovky Gasher Broom 2 a po 9 letech se tak stala první Češkou nad hranicí 8000 metrů bez kyslíku. Naším hostem na prezidentské chatě v Jizerkách je Kája Grohová. Kájo, díky, že jsi tady. Já taky děkuju. Tak byl Gasher Broom jasná volba, nebo byly ve hře i jiné možnosti na tvoji první 8000ovku? Tak spíš Pakistán byla jasná volba. A vzhledem k tomu, že jsem věděla, že tam chystají kluci a i dva kamarádi na G2, tak ano, byla G2 jasná volba. Mm-hmm. Takže v porovnání nešlo o tolik o srovnání jiných obtížností, nebo toho, že by byly jiné vrcholy náročnější, ale prostě tam jela parta, takže se k ní přidala. Víceméně ano. Netroufla jsem si sama poprvé na 8000ovku a bez nějakého ještě supportu a ostatních, to ne, na to ještě nemám. Celé se to podařilo poměrně rychle. Kolik dnů jste strávili vlastně v base campu a kolik na samotné hoře? Tak ten Gasher Broom 2 je specifický v tom, že je takový dost schovaný, takže se k němu musí docela dlouho putovat, určitě přes týden, nebo je to 120 km treku. A vlastně, když jsme se dostali do základního tábora, tak myslím, že od tohohle momentu to bylo 9 dnů, kdy jsme stanuli nahoře. Mm-hmm. Jak dlouho trvala samotná aklimatizace? Kdy jste vlastně po příchodu do toho base campu byli schopni se aklimatizovat a vyrazit vlastně na vrchol? No, nás hrozně tlačilo počasí a vlastně jediná takový aklimatizační výpad, který jsme provedli s Markem, s mým spolulezcem, byly vlastně 2 noci v jedničce. Pak jsme věděli, že přijde jakoby okno nějak ošklivého počasí, sněhová bouře, takže to nás vyhnalo zpátky do base campu na 2 noci. A pak jsme zase věděli, že přijde, dá se říct, poslední okno nádherného počasí a to nás tlačilo nahoru. Jak probíhal vrcholový den? Kolik jste vstávali? Tak na tom Gasher Broom 2 je to takový specifický, že tam vlastně se vychází z kempu 3, který je přibližně 7000 metrů vysoko, takže nás čekalo 1000 vejškových. A stávali jsme nějak lehce po půlnoci a vycházeli, myslím, že kolem 1 ráno a kolem 11 jsem byla na vrcholu. Ty jsi tam nakonec teda ten vrchol zvládla sama, nebo jste dosáhli ve dvou? Protože ten vrcholový den, tam nejsou žádný jako extrémně náročný lezecký pasáže, takže vlastně se to vyvinulo i tak, že jsem většinu té trasy jako absolvovala sama, ale pak na vrcholu jsem se potkala právě s kamarádem z brněnské skupiny, z expedičního klubu, s Jošku Zajacem a Marek tam pak došel chvilku po nás. Co ti utkvilo nejvíc v paměti? Jako nějaká vzpomínka? Jako prostě ty nepředstavitelně nádherný hory. To je pro mě... A já prostě miluju sníh, miluju led a miluju zimu, takže tam se mi to nějak tak jako naplnilo všechno. Mm-hmm. Jedním z vrcholů, na kterých si předtím stanula, byl čínský Mustagata 7546 metrů. Takže to vlastně rozdíl 500 metrů od té G2. Jaký to byl rozdíl pocitově? Tak ta Mustagata pro mě byla, to byla taková, jako taková síla pro mě, že jsem věděla, že tam jsem to absolvovala, dá se říct, jako dobře, nebo srovnala jsem se s tou velkou nadmořskou výškou jako pěkně. Takže jsem říkala, no tak o těch 500 vejškových to taky zvládnu, takže... ale na té Mustagátě to bylo trochu jednodušší v tom, že jsme měli sebou lyže. A vlastně pak jsme z toho vrcholu byli za pár hodin vlastně dole v base campu. Ty stabilně dost trénuješ kvůli skialpu, ke kterému se určitě ještě dostaneme, ale jak jsi třeba upravila trénink před expedicí samotnou? Tak já si tak jako celoživotně vlastně připravila.
do těch velkých hor a neupravila jsem ho nijak, naopak prostě pokračovala jsem v tom, na co jsem zvyklá. Mm-hmm. A to, že říkáš, že vlastně dlouhodobě si připravuješ na ty vysoké hory, tak to spíš bylo jako tak, že jsi zvyklá takovýmto způsobem trénovat, anebo si měla zkrátka v hledáčku ty vyšší hory tak nějak od jak živá, řekněme? No, spíš bych to viděla naopak, že jako celoživotně sportuju, jako miluju to moje běžecké lyžování, ski alpinismus, lezení a vlastně tahle skvělá kombinace mě prostě připraví do těch velkých hor. Mm-hmm. Asi tak. Jsi v jednom článku zmínila, že na té G2 to bylo jako nekonečný intervalový trénink, tak jak ses vlastně subjektivně cítila jako vyšitá, prostě vyčerpaná i s tím, že vlastně dlouhodobě hodně se hýbeš, trénuješ? Tak mě opravdu musím říct, že mě to moje tělo jako neskutečně mile překvapilo, že já jsem tam žádný hrůzu strašný stavy vůbec jako neprožívala, nebo naopak. A takže ano, jako bylo to fyzicky náročný, ale prostě nic strašného, to rozhodně nebylo, naopak. Takže to máš výbornou motivaci pro další nějaký vylomeniny, ne? Nějaký další extrémy. Tak samozřejmě, mě se už ani nechtělo domů, jak se mi tam líbilo. A ano, pořád mi to v hlavě jako běží a vlastně po tom Gašebrumu se mi, no vůbec po celém tom dobrodružství se mi strašně stejská. Teď jsou to vlastně asi měsíc, dva? Dva měsíce. Jak dlouho trval nějaký návrat z hlediska nějaké regenerace? Trvalo to nebo to bylo rychlý? No, vzhledem k tomu, že nás tlačilo to počasí a jak jsem říkala, jsme tam to absolvovali celou tu horu asi za 9 dnů, tak vlastně to tělo tam nebylo vystavené nějakému strádání nějak nekonečně dlouho, jako samozřejmě na těch normálních expedicích jako bývá. Takže já vlastně jsem se vrátila domů a všichni mě přesvědčovali o tom, ať hrozně odpočívám, ale já jsem se, nevím, cítila snad ještě líp, než když jsem tam odjížděla. Takže zůstal skvělý zážitek. Jak s tím naložíš dál? Co máš dále v plánu? Asi tu otázku teď dostáváš často. Ano, dostávám ji často, ale já odpovídám na to tak, že já si chci najít nějakého parťáka nebo parťačku a podle toho pak budu ty další cíle prostě vybírat. Což láká mě opět ten Pakistán, protože ten mě ty hory mě tam okouzlily. Mm-hmm. Takže to bude odvíjet podle parťáka a ne podle nějakého cíle. Přesně tak. Mm-hmm. V jednom rozhovoru si taky říkala, že jedna partička tě ze samého startu nechtěla vzít mezi sebe jako holku. Doufám, že to říkám takhle správně. Naštvalo ti to? No tak, abych pravdu řekla, tak mě to naštvalo. Ale oni byli určitě v právu. Já jsem se ozvala poměrně pozdě. A oni si, vlastně to byli kluci z expedičního klubu, kteří si tu výpravu, expedici plánovali velmi dlouho, poctivě. A opravdu chtěli ty horolezce mít otestované a chtěli být jako skupina kamarádů. Takže já jako pak zpětně chápu, že jsem jim tam úplně nepasovala a když jsem kluky pak poznala, tak jsem to vlastně všechno pochopila, proč mě nechtěli vzít, ale oni jsou i obrovský jako charaktery a nakonec já tam za nima dorazila. Z toho jsem měla trošku respekt, když mě si dvakrát, třikrát odmítli a já pak si tam stejně jako ta holka přijela. Tak jsem čekala, co bude, ale oni mě už od prvního momentu opravdu přijali úplně neskutečně jako příjemně a už od prvního momentu s náma sdíleli všechny informace o té hoře a za to jim jsem strašně vděčná. Opravdu byli skvělí. O té expedici předem se nějak extra, řekněme, nemluvilo, nebo prostě nebylo kolem toho nějaké mediální halo, jako to často třeba i bývá. Byl to záměr utajit to? Byl to můj sen, ale já to tak jako takhle dělám jako přirozeně.
ale já jsem nechtěla poslouchat nějaký řeči, že jsem prdla, že jsem holka, že jedu do Pakistánu ve finále, nevím, s kým tam jedu, v době pandemie, a tady toho jsem se hrozně chtěla ušetřit. Takže mě z toho vyšlo to, že když o tom nikomu nebudu říkat, že to je lepší. Se vyhneš spoustě nepříjemných otázek. Přesně tak. Mm-hmm. Já jsem měla jasno. Mm-hmm. Když se ještě na chvilku možná vrátím k tomu tématu, co jsi říkala, že jedna z těch připomínek by byla, že jsi holka. Na 8000 a ve Vysokých horách je obecně jako míň žen. Asi některé z těch důvodů se nabízí a jsou zřejmé, ale jak na to ty koukáš? Nemohlo bych být více? Tak samozřejmě, že mohlo, ale je to asi, co žena... Prostě si, je to o těch prioritách samozřejmě, takže já v současné době mám ten prostor, mám i perfektní práci, že si můžu dovolit téměř na 2 měsíce odjet, a zase si uvědomuju, že to ostatní holky třeba nemají, no, samozřejmě mateřské povinnosti a tak dále, tak to je asi důležitější. V článku na Světě outdooru si psala, že ti tvůj brácha Radek Groch, se kterým jsme taky dělali rozhovor, dával nějaké rady, tak co ti říkal? On byl jako celkově byl hrozně jako nadšený, že jedu, to bylo jako příjemný. A tak rad jsem dostala spoustu, ale jsou to takový, jak radar má takový svoje osobitý vyjadřování, tak já nevím, jedno z toho bylo hlavně tam hodně žer, drž se ofenzivních lidí a hlavně z toho nebuď podělaná, kdyby stěla, tak to vyjedeš soupaš. Tak asi tak. A nepadej do trhlin. Ale jako na jednu stranu to bylo jako začátku jako úsměvný, ale jako nespočetněkrát jsem si tam na to vzpomněla. Mm-hmm. Takže to byly dobré rady, které si upotřebila. Jo, jo. Mm-hmm. Máte očividně sport v rodině, teď jsem zmínil bráchu. Rodiče taky takto vlastně sportovali jako vy s Radkem? Nebo jak se tak nějak jim podařilo nechci říct donutit, ale inspirovat vás vlastně k takovému základu sportovnímu? Tak určitě ten nám rodiče jsou inspirací. Mamka je atletická trenérka a celoživotně je její vášeň běhání, a vlastně můj taťka to má úplně stejně. Táta běžel asi přes 100 maratonů, a takže už od malička jsme v nich ty vzory sportovní měli. Ale zajímavé je, že teďka byl teda u horské služby, takže to jo, ale nikdy nelezli, nikdo z nich. Ale jako do těch hor nás vodili, to rozhodně. V dětství si sportovně začínala vlastně atletikou, na dráze, dokonce překážky. Tak to, že ti atletika dala dobrý základ, je asi jasné, ale dá se říct, jako třeba v čem konkrétně se ti vlastně hodila později? Tak úplně můj první sport byla gymnastika, a pak jsem prostě později teda tu atletiku na to tak jako navázala. Ale určitě jako ten systematický trénink a to závodění, tak to nějak člověka tak nějak tuží, no. Takže to byl spíš nějaký celkový přístup jako k sportu jako takovému? Určitě, a jak vlastně ty rodiče nás nikdy v životě jako do ničeho nenutili, a prostě vždycky to byla jenom jako naše volba, a takže tak si myslím, že je to správně, a proto jsme i do tady toho věku, já i brácha, u toho zůstali a ten sport máme hrozně rádi. Ty máš celou řadu aktivit a disciplín, ale jako už vlastně padlo, pracuješ jako učitelka na základní škole ve Špindlerově Mlýně, což ti teda umožňuje třeba ty 2měsíční prázdniny, pokud to tak můžu říct. Nicméně stále je to full time asi práce. Kolik hodin týdně se ti daří otrénovat, jestli se můžu zeptat? Tak ano, mám ve Špindlu plný úvazek, ale ta práce pro mě je jako nádherná, takže a když si to ještě doplním o ty tréninky a to, že vlastně my tu školu máme na úpatí Kozích hřbetů, tak prostě jenom nasadím lyže a můžu hned vyrazit, třeba v zimě. Ale vlastně můj, já mám stále jako řízený trénink od Martina Vrabce, to je manžel naší úplně nejlepší maratonkyně. Takže to je otázka spíš na něj, ale
On mě teďka potom Gašebrumu dost jako šetří, protože vůbec nevíme, co to s tím mým tělem udělá, ale připravuju se na zimu na laufy, právě třeba tady na Jizerskou 50 nebo na Vasák. A to chce systematickou přípravu, ale já ti ten počet hodin, já to ti neodpovím. Takže nejseš ten typ, který si to sleduje, počítá a... No, nejsem právě. Nejseš. Jako to, co mi Martin naplánuje, můj trenér, tak odtrénuju, ale no, přesně nezabředám v nějakých počtech výškových metrů a tak dále. Nevím to. A jak dlouho vlastně seš takhle v systematickém tréninku? Jakoby je to... spíš čerstvá věc, nebo je to dlouhodobá? Ne, já jako celoživotně. Tak já jsem vlastně 10 roků byla členkou jako lyžařské reprezentace a vlastně teďka poslední 3 roky už jsem teda učitelka a k tomu mám jako doplněk ty laufy. Opět, aktivit děláš spoustu, máš v tom nějaký preference? Preferuješ něco? Celoživotně s tím bojuju. Jo, ty bys dělala všechno. Ano, že chci stíhat všechno, jde to těžko, ale jako asi bych to hodně chtěla směřovat do těch hor. Tam mě to táhne úplně nejvíc. Já už jsem taková, cítím, že už jsem taková dost vyzávoděná a v těch horách můžu vlastně využít to, co jsem za ten celý život nastřádala. A asi tam mě to, na těch horách a skalách v současné době mě to těší asi úplně nejvíc. Mm-hmm. Závodit si začala v kolika letech? Se ocitla na prvních nějakých závodech? Tak, jelikož samozřejmě o tom rozhodovali asi rodiče a oni nás, jak říkám, nikam netlačili, tak já asi, jestli jsem někdy závodila, tak to bylo asi ve 4-5 letech a právě v té gymnastice nebo v tom Sokole, kde jsem absolvovala nějaký všestranný závody. Jak v gymnastice ve šplhu, tak v plavání. Plavat jsem neuměla, ale nějak tak jsem se o to pokoušela. Jsou nějaké sportovní výzvy, když se nebavím o lezení ve vysokých horách, ale nějaký delší běhy, zahraniční závody, třeba i vícedenní, který prostě by si navzdory tomu, že říká, že seš třeba vyzávoděná, dala? Tak samozřejmě tyhle, jak mluvíš o těchto dlouhých závodech, tak to jsou sice závody, ale je to takový dobrodružství i. A já jsem absolvovala několik takových těch legendárních závodů, jako je Meceláma, Pyramenta nebo Patrol de Glacier na Skjelpech. A to mě samozřejmě láká, třeba ta Meceláma, to doufám, že ona je jednou za 2 roky, takže doufám, že za ty 2 roky seženu družstvo a absolvuju to. A můžeš trošku víc popsat tady tenhle závod konkrétně? No, to je takovej podle mě ski alpinistický vrchol, nebo teda aspoň pro mě. Já jsem ho šla, myslím, že 3x. Chodí se to ve trojicích, start je v Červíny, někde hodně brzy ráno, kolem třeba 5. hodiny, kdy vlastně tam prosvítá ten Matterhorn. A pak první kopec je 2200 vejškovejch, kde skončíte ten první kopec pod Breinhornem, to je už 3000 a pak se zdolá asi 4300 vysoký vrchol Castoru a pokračuje se na Paso del Naso a úplně neskutečně úžasný závod. Uh-huh. Většinou lidem trvá jak dlouho? Tak oni tam jsou časové limity, protože samozřejmě už tam člověk pohybuje třeba v těch oblastech, kde je prostě ledovec a kde to počasí se rychle mění. Takže myslím, že časový limit je tak nějak cca 10 hodin. Takže opravdu se to musí jít jako svižně, protože tam jsou... Už jsou tam prostě místa kontroly, kde musíte za ten určitý časový limit projít, jinak vás stáhnou. A ten limit? Je třeba těch 2200 vejškových je pro chlapy podle mě 2 hodiny. No. Myslíš, že jsi sportovním vzorem pro své žáky? Pro některý možná jo. Je tam velmi šikovné děti a tak nějak ty tělocviky nebo ty nějaké naše výlety nebo výpady si s nima snažím užívat a snažím se jim ukázat, že ten sport je může bavit. Ty jsi opakovaně vyhrála mistrovství České republiky ve skialpinismu, teď jsi však také trenérkou České reprezentace skialpinistů na olympiádě v italské Cortině d'Ampezzo, která proběhne v roce 2026.
Tak kolik máš zatím svěřenců, na čem zrovna pracujete? Tak v současné době máme 3 sledované závodníky. Jedna závodnice, Julča Rampírová, bohužel závodit nebude. To mě hrozně mrzí, protože jinak to byla holčina, ale má takový vleklý zdravotní problém, že to dál nejde. Takže máme 3 závodníky, 3 kluky, mladý kluky ve věku 20 let a doufáme, že ještě další závodníci nebo závodnice třeba v letošní sezóně se ukážou a budeme mít těch závodňáků víc. No. Mm-hmm. Je to ještě dlouho vlastně do té olympiády, ale dá se říct, že teda v tuhle fázi už takto, nechci říct, že předčasně, ale zkrátka 5 let dopředu, začínáte na něčem konkrétním pracovat, nebo je to zatím volnější? Spisev pokračuje, nebo chtěl by vylepšit to, co bylo. Samozřejmě my se zúčastňujeme světových pohárů, mistrovství světa nebo mistrovství Evropy. No a samozřejmě tím, že to víme od léta, že to bude skialpinismus na olympiádě, takže se to ví krátkou dobu, i když se o to dlouhodobě usilovalo, tak je to takový impuls, že vlastně se o to začalo zajímat i víc lidí, možná i víc těch závodníků třeba z jiných sportů a je to asi atraktivnější a samozřejmě by nám hodně pomohlo, kdyby se do toho sportu dostalo víc peněz. Mm-hmm. Bohužel jsem teda slyšel, že skialpinismus bude na olympiádě poprvé a prý i naposled. Zatím to tak je. Ono, proč vybojovala si to ta italská lyžařská federace, což je hrozně zajímavý. A protože v té Itálii, ne, já si dovolím říct, že to je skoro národní sport, mají velmi mnoho úspěšných závodníků, takže to se povedlo a myslím si, že je to o nějaký diskuzi s tím Mezinárodním olympijským výborem, samozřejmě tam těch požadavků, aby ten skialpinismus splňoval to, být zařazen tím olympijským sportem, je spoustu. Jedno z toho je třeba, že vlastně ta trať toho závodu musí být v každém okamžiku jako možná jakoby televizně nahrát, což prostě ten skialpinismus v tomto je komplikovaný. A další takové požadavky. Mm-hmm. Takže jde spíš o komplikovanost toho sportu samotného pro jako zaznamenávání? Jedno z toho, ano, tohle tam bylo poznamenáno, že to problém je. Mm-hmm. Tak to je asi v komunitě vnímáno jako docela zklamání, že to je poprvé a naposled? Nemyslím si, že je to jako zklamání. Teď jsou všichni šťastní, že to prostě dopadlo, protože o to usilovali opravdu podle mě 10-20 let, protože ta úroveň těch sportovních výkonů tam je neskutečná a z mýho pohledu ten skialp jako zaslouží i vzhledem k té tradici tam být. Mm-hmm. Ty země, které jsme zmínili, nebo prostě obecně alpské země, tak jejich závodníci mají určitě lepší tréninkovou plochu nebo podmínky, řekněme. Ano. Na druhou stranu třeba letos se docela dobře dařilo ve skyrunningu i třeba v zahraničí. Přestože vlastně taky nemáme tak vysoké hory, jako zkrátka v těch Alpách, tak máme šanci, aby se to podařilo vlastně i v tom skialpu? Já věřím, že ano. Samozřejmě máme to trošku komplikovanější, ale určitě jsme konkurenceschopní ve světě. Věřím tomu. Mm-hmm. V rozhovoru pro Český rozhlas si řekla, co dělám, nepovažuji za adrenalin, ale spíš za takové romantické aktivity. Co je pro tebe vlastně v těch horách tak nějak nejvíc romantický? Tak ta pohoda a takový to odtržení od toho jako jiného světa. My jsme byli třeba teďka na prodlouženém víkendu s bráchou a vlastně i s mojí mamkou na Grossglockneru a tam jsme si to náležitě užili a pak ten návrat, to je vždycky náročný, že myšlenkama člověk je ještě tam a to byl jenom Glockner a pak když se srovnám ještě s Gašebrumem, tak na to se vzpomíná dlouho. Mm-hmm. Takže návraty jsou trošku těžší.
Ale já zase se navracím do Krkonoš a jasně. Tím to mám ulehčený. Z hor do hor. Mm-hmm. Kájo, moc díky za rozhovor, jak se daří. Jo, děkuji moc krát. Díky, že jste tenhle rozhovor sledovali. Pokud chcete vidět další díly, tak jejich vznik můžete podpořit na české platformě pro tvůrce Piki. Podporou můžete získat něco extra. A pokud ještě nejste rozhodnutí, tak si pusťte jeden z dalších rozhovorů nebo nás začněte odebírat.